Zrovna červená rtěnka, to je takový téma. A my vlastně se jako bojíme být moc. Já říkám, poděkujte si za to, že jste vlastně si našla čas pro sebe a že jste sama sebe dala na první místo. Přiznat si, že samozřejmě jsou i nějaké negativní chvilky nebo emoce. Nebo... A jsou to neskuteční příběhy. Zároveň já mám pocit, že ta žena je pak každá jako úplně stejná. Ahoj, my vás tady zdravíme z mého ateliéru Bystrém u Poličky. Mám tady dneska veleváženého hosta, Danču Vraspírovou. My spolupracujeme, to jste si určitě už všimli, co týče focení a líčení. A Danča nejen líčí, ale dělá spoustu jiných věcí a další pro ženy. Takže jsem ji semka pozvala na rozhovor, aby jsme se tak nějak pobavili o vnější a vnitřní kráse a spojení toho celku. Tak Dani, mohla bys se na to prosím představit, co děláš? Tak milé ženy, já vás taky moc zdravím a já vlastně 12 let podnikám s kosmetikou Mary Kay, jinak jsem původně speciální pedagožka a zároveň jsem instruktorka jógy, no a taky tak jako dotekem opečovávám ženy a dělám takzvanou Miracle Essential terapii. Takže takové propojení vlastně té vnitřní a vnější krásy, o které se tady budeme povídat. Přesně tak, protože my jsme původně vlastně dělali proměny ještě s jinou vizážistkou a tam jsme šli hodně jakoby po úpravě toho zevnějšku, ale my jsme se s Dančou rozhodli, že chceme propojit vnitřní práci na sobě a tu vnější krásu. Říkám to dobře, Dani? Říkáš to naprosto správně a právě toto je mi moc jako blízký, protože myslím si, že opravdu, když se staráme o ten zevnějšek, když se trošku jako přikrášlíme, dáme si třeba jenom červenou odtěnku, jak má tady dneska Lenča, nebo prostě i třeba opravíme vlasy nebo cokoliv, tak nám to zvedne sebevědomí a věřím, že se najednou cítíme jinak i uvnitř. No a když pracujeme i na sobě zevnitř, to znamená, ať už jako prostřednictvím třeba té jógy nebo prostě prací i se svými myšlenkami, se svým nitrem, tak to potom vlastně dojde k takové krásné, příjemné harmonii. Takže tak. To souhlasím. Teďka napadlo, že jsme tady vlastně 2 učitelky, bývalé. Ano, víte, jak se to podobné přitahuje. Dani, já jsem se tě chtěla zeptat, jaký byl pro tebe moment, kdy jsi uvědomila to spojení vnitřku a vnějšku? Ty vnitřní a vnější krásy, to spolu souvisí a že je potřeba na sobě pracovat jako na obou rovinách, přesně tak? Děkuju. Jo, tak před těmi vlastně 12 lety jsem se dostala ke kosmetice Mary Kay a byla to doba, kdy jsem se vlastně začala starat o sebe víc právě o ten zevnějšek. Takže nejenom péče o pleť, ale i vlastně to líčení. A po asi 6 letech potom jsem se vrtla do instruktorského kurzu právě na jogu a tam naopak jsem se zase hodně otočila jako dovnitř. Začala jsem se jako víc zkoumat vlastně sebe jako vlastně zevnitř, víc zkoumat to svoje nitro. A právě tam jako nastala ta doba, kdy jsem vlastně nevěděla, co teda teď, jestli zůstat jenom u toho nitra, nebo jestli naopak se starat o ten zevnějšek. Vlastně najednou jsem si myslela, že to nemůže být jako propojený, jo? Že můžu vlastně dělat buď toto, nebo to, yoga, anebo Mary Kay. Takže jsi dostala do bodu, kdy jsi potřebovala jakoby zvolit a jedno vylučovalo druhé. Jo, přesně tak. Ale zároveň jsem se nechtěla vzdát ani vlastně jednoho, takže nakonec to dopadlo tak, že jsem se to propojila a dneska mám propojenou právě tu vnější krásu, tu péči vlastně o ten zevnějšek s tou vnitřní a to je ta yoga. A vlastně myslím si, že jogínka může být i krásná žena s rtěnkou a zároveň, že i krásná žena může vlastně dělat jogu nebo
prostě si doma meditovat nebo jako takhle a není na tom jako nic špatného. Mně se to moc líbí, tohoto tvoje spojení, že to je vlastně jako spojení, je to vlastně ta zlatá střední cesta, kterou si každá žena volí sama tak, jak chce. Že to je vlastně jako gro všeho i péče o sebe a to líčení a to zkrášlení tak je vlastně v podstatě i podle nálady. Vím, že vedeš i ženy ve své skupině a vlastně k tomu, že třeba ať se vyfotí nenalíčené, že je to i forma terapie, vlastně přijmout se sebe sami tak, jak opravdu jsme. Jo, že to není jenom stylem nějakého předělávání zemníčku. Tak. A to se mi moc líbí. Důležité je, aby se ta žena cítila dobře. Jako vždycky to beru pocitově. A i když třeba někoho líčím, nebo máme nějaký sebekurz líčení třeba, nebo péči o pleť, tak vždycky se ptám, jako jestli se ta žena v tom cítí dobře. Nebo i prostě, aby to líčení bylo takový, aby se v tom ona cítila dobře. A to je jako za mě to důležitý a myslím si, že to vidíš i jako ty, že ty ženy, když se jdou fotit, tak je důležitý, aby nějak jako se cítily sami sebou, protože to se potom odráží i vlastně na těch fotkách, že jo. Tak. A já bych tímhletím asi chtěla i uvést na pravou míru, že já kolikrát říkám, že ženy nemusí být nalíčené na focení. A nicméně doporučuji vždycky sjednotit pleť, protože mi to potom opravdu usnadní práci a udělat třeba obočí, tak to je takový ten základ. Jo, jinak vlastně rty a oči, tak to už potom je podle typu focení a typu ženy, jak mají být nalíčené, ale tohle to si myslím, že je takový naprostý základ. A chtěla bych tě poprosit o názor, jakoby závislky, protože už pár focení jsme spolu, jako hodně pár focení jsme spolu absolvovali, ženských portrétů, tak co ty na to jako říkáš? Protože vím, že nám třeba přišla tenkrát i slečna, nádherná pihovatá, zdravíme Mirku, kterou jsem říkala, že bych fotila klidně i nalíčenou, protože ona má je tak neskutečně krásná, jako zevnitř i zvenku, že prostě tam jako ona opravdu si může vybrat, co chce. Ale myslím si, že takhle to má každá žena, když si to dovolí si to spatřit, tak jestli by si na tom něco mohla říct. Tak já si myslím, že tady jako asi nemám úplně vyhrazený názor, záleží to samozřejmě, jak i ta žena je třeba zvyklá se líčit nebo není, protože každý tohleto máme jinak. Ale jako rozhodně vždycky říkám těm ženám, že je fajn si to jako dopřát, to líčení, udělat něco trošku jako jinak, než jsou vlastně zvyklé, jo. Takže já nevím, někdy přijde žena, která jako opravdu se třeba nelíčí, ale je fajn aspoň trošku jako upravit nebo dopřát si třeba aspoň tu řasenku a sjednocení třeba té pleti, protože jednak právě, že se ta žena zase uvidí jakoby těma jinýma očima, než tak, jak je to jako běžný. A najednou si řekne třeba, tak já mám třeba vlastně úplně pěkný jako oči, když třeba dám tu řasenku, tak vypadám jako úplně jinak, nebo i s tou tvářenkou, nebo tak. Takže rozhodně bych se jako nebála tady toho líčení. A jako opravdu vždycky, jak jsem říkala, tak se snažím, aby ta žena se v tom cítila dobře. Jo? Takže rozhodně nejdeme do nějakých extrémů, jako, když vím, že ta žena na to není zvyklá. Ale zase někdo, kdo třeba jako rád naopak se líčí jako výrazný, no tak mu dopřejeme, nebo dopřeju to výraznější líčení, takže je to jako žena od ženy. Ale jako ještě jsem se nesetkala asi s tím, že když jsem tu ženu nalíčila třeba na to focení, takže by fakt vyloženě byla nespokojená. Naopak. A naopak tam právě viděla třeba ty přednosti. Jo, že má třeba i krásné rty, když se třeba zvýrazní ty rty tou rtěnkou a tak. A na těch fotkách to vypadá zase úplně jinak než ty skutečnosti, že jo, jako mnohem líp. Jako ještě nějaké, tak, přesně tak. Takže jenom abych to uvedla na pravou míru, tak já nejsem proti líčení, že mi přišlo pár takových zpráv, jako jestli fotím čistě bez líčení. Ne, ale nechávám to hodně na ženách. Není to, že by museli jít třeba do umělých řas a museli jít takhle všichni.
Ale samozřejmě, když někdo přijde s umělými řasy, tak nejsem proti, ale... Jo. Taky asi záleží, o jaký fotky se třeba jedná, že jo. Jestli to je fakt nějaký vložně portrét, kde je potřeba, aby to líčení bylo opravdu výrazný, i třeba jako ty umělé řasy, někdy si to jako vyloženě ta situace jako žádá, protože to musí být třeba nějak umělecký nebo tak, tak víš, jako úžasné fotky, takový ty detaily a toto. Ale jinak já osobně jsem zastánce spíš jako opravdu té přirozenosti a než jít do takových jako umělých extrémů a tak. Přesně tak, to já mám stejně, takže proto jsem ráda za naši spolupráci, že si to sedlo. Jo. Protože přece jenom fotografů je spousta a každý si může vybrat fotografa, kterého stylu vyhovuje a spolupráci, která mu vyhovuje, takže já jsem za to moc ráda. Děkuji. No já taky děkuji. Daní, můžeme ještě otevřít téma a cesty sama k sobě, a do toho vnitřku a jak to má potom vliv na ten vnějšek. My kolikrát se bavíme u kafe i o odblokování traumat různých a práci sama se sebou, že to není jenom jako o myšlenkách a není to jenom o tom, že prostě si řeknu, tak bude to takhle a nic jiného nepřipouštím, že jo, a ono se to pak stane, to není až tak jednoduchý. Ale neseme si v sobě hodně rodových zátěží a ty s tím určitě máš zkušenosti, co se týče práce sama se sebou i se svými klientkami, tak má to na ně jako vliv, protože já ženy vedu k tomu, aby vypracovali sami se sebou a skrz to se uměli právě lépe přijmout na fotce. Tak jaký na to máš názor? Tak určitě práce na sobě. Jako vnímám, že je opravdu velmi důležitá a tenkrát vlastně, když jsem potkala tu Mary Kay, tak protože Mary Kay není jenom jako o té kosmetice, ale má nádhernou filozofii a učí nás právě i ta práce s tou hlavou a práce s tím vnitřkem. Takže měli jsme tam tenkrát možnost a máme ji pořád vlastně využít třeba nějaké kouče nebo terapeuty nebo tak. Takže vlastně jsem toho tenkrát využila a začala jsem díky tomu právě léčit ty svoje traumata, protože věřím, že jako každá máme nějaká traumata, nějaký takový, jak se říká, strašáky ve skříni, který prostě občas vylezou a trošku nám ten život nemile obepří. Takže určitě jako soustavně, nějak pravidelně se snažím jako ty strašáky s nima nějak jako pracovat a tak. A i ženy, se kterými se potkávám, tak samozřejmě vidím, že i u nich ta práce na sobě nese nějaké jakoby plody v tom, že jim to přináší ty změny v tom životě, v tom jako pozitivním slova smyslu. A spíš teda vlastně řeknu, že když se třeba k tomu přidají ještě, že třeba zažili jako opravdu náročný třeba životní situace, ať už třeba jako v manželství, nějaké třeba týrání nebo něco. A potom vlastně, když si ta žena dopřeje právě ten luxus jako v podobě péči o sebe, takže jako najednou začne vnímat najednou zase jako sama sebe, protože někdy se ten člověk jakoby oddělí od toho svého těla, právě proto, že se tam zažívá takovýhle situace nebo nějaký traumata, tak je to vlastně velmi jako příjemný návrat k sobě. Jo, že vlastně i ta péče o sebe, jako o pleť, nebo to, že najednou se začnu líčit, že si dám tu rtěnku, že si prostě dopřeju tu chvilku pro sebe, ráno, večer v té koupelně, tak je vlastně velmi jako léčivý. To můžu potvrdit. To jsi začala učit vlastně ty. A fakt se snažím, já teda stíhám tak jednou denně, reálně, jo, nebudem jako, ale i to je znát. A my jsme se vlastně bavili i v podstatě o tom, že i tělo může formovat mysl, že můžeme jít jakoby, buď to změna může jít z vnitřku do vnějšku, takže si vylečím nějaké trauma a pak si nám to propíše do toho vnějšku. A začnu se cítit lépe a pak se začne cítit lépe mé tělo. Ale jde to v podstatě do určité míry obráceně, což si myslím, že ty k tomu vedeš ženy taky, že právě dám si třeba tu rtěnku a nebo když se necítím úplně bezpečně, tak se narovnám,
postavím se rovně a ta mysl hnedka začne mít víc prostoru a ta psychika cítit se lépe. Jo, a tady to vlastně musím potvrdit, že když dělám třeba se ženami sebekurzy líčení, a kde ty ženy vlastně se učíme, aby se sami vlastně uměly nalíčit a děláme tam fotky před a po, tak na těch fotkách je to úplně prostě jako znát, že ta fotka před, ta žena je taková jako, no, jako ne úplně v té své jakoby vnitřní síle nebo v tom sebevědomí. A ta fotka po je úplně, ta žena se jako rozzáří, ale tak jako vnitřně právě rozzáří. Samozřejmě zvenku taky, že když se trošku přibarví, ale tam je vidět prostě ta záře jako z těch očí. Jo. Taková ta najednou vnitřní jako spokojenost a takový to uvědomění, jo, já jsem vlastně ta žena, která je krásná, elegantní, sebevědomá a mám tam tu vnitřní i laskavou sílu. Tak. No to třeba hodně byl zlom pro mě, že já jsem neměla problém být nenalíčená nikdy. A jsem se pak i přijala nenalíčená, ale pak mi opravdu trvalo přijmout sebe sama, když jsem si třeba dala rtěnku. A opravdu jsem se musela přijmout v té rtěnce, ale viděla jsem, že mě najednou jako rozzářila. A není to tak, že ji musím nosit každý den, ale vezmu si ji, když prostě to potřebuju, anebo když to cítím. No zrovna červená rtěnka, to je takový téma, který bychom tady mohli jako dlouho povídat, možná nějaký předsudky, že jo. Červená rtěnka v nás jako někdy vyvolává prostě představy takový nějaký jako cudnosti, nebo jak to mám říct? Prostopášnosti. No, tak. Jo, takže a to můžeme klidně trošku rozvinout. To si myslím, že je celkem zajímavý téma, jako červená rtěnka. Jo, jako... Protože vím, že když jsme vlastně líčili před focením, tak co jsme komunikovali se ženami, tak to bylo vždycky, že přišli většinou, já bych chtěla něco takového jemného. Pak si to s nima trošku prokomunikovala, i se mnou, co týče typu focení. A potom vlastně jsme skončili třeba u večerních stínů. Ale s tím, že ta žena si to přijala, bylo to ve výsledku jemný i výrazný a ta červená rtěnka tam byla. Jo. A ty ženy opravdu teda, asi ta červená rtěnka fakt byla nějaký předěl. Jo. K takovému tomu odvážnějšímu já. Mně to tak jako přišlo. A když si teďka jenom jako rovnám v hlavě, tak asi jsem to měla jako dost podobně v tom životě. Já jsem to neměla jakoby s focením, i když mě autoportréty hodně pomohly, v sebepřijetí sebe sama fotka. Ale ta červená rtěnka přišla tak nějak v životě. Tak je to taková asi hranice. Jo, tak je to vždycky jako o nějaké té sebelásce, že jo? A my vlastně se jako bojíme být moc vidět, jako moc příliš si dovolit. Takže spíš se držíme jako při té zemi a je to právě o tom jako takovým tom přirozeným, sebevědomým, laskavým, o té sebelásce, když tam prostě to není a to může být z jakýhokoliv důvodu. Ať už, jak jste říkala, to může jít i přes generace, i přes prostě spousta let zpátky, tady nějaký jakoby prostě vzorce nebo tohleto. Tak proto to je, že si třeba nechceme dovolit tu červenou rtěnku, protože si myslíme, že najednou wow, jako co si tady o mě pomyslej a to, jo, i takový to, jak se na mě budou ty ostatní dívat, a nebudou vypadat jak nějaká prostitutka třeba, nebo, takže proto vlastně je důležitá, když se zase k tomu vrátím, ta práce jako na sobě, z toho vnitřku, jo, posilovat tu sebelásku v sobě. To souhlasím. Já jsem jednou byla na ženském kruhu a byly to vlastně 2 víkendy. A bylo to nesmírně osvobozující, protože my jsme šli archetyp po archetypu ženským a byl tam právě jednotlivý ty typy a jeden z nich byla jakoby prostitutka, že každý tu stránku, nebo každá z nás tu stránku v sobě máme, ale je potřeba si nějakým způsobem zpracovat, protože jinak fakt cítíme, že tam opravdu jsem se setkala s tím pocitem, že to pro mě může být až jako nebezpečný a destruktivní pro můj život.
Ale na druhou stranu, když jakoby ji někde zavřu v sobě, tak jak kdybych neměla vůbec jako radost ze života. Že je potřeba prostě najít asi nějakou rovnováhu a pročistit si to a nějakým způsobem se s ním naučit jako trošku spolupracovat. A myslím si, že i ten vlastně režim, co tady byl dřív, a všechno nás to v nás jakoby takhle jako udupávalo. No tak jako ono se stačí podívat jako do světa, v jakém postavení jsou ženy v jiných státech a nemusíme chodit jako, si myslím, úplně daleko, kde ty ženy prostě jsou podřadní, že jo, v té společnosti. To jenom my tady můžeme být rádi, že žijeme v zemi, kde jako máme vlastně ty svoje práva. Možnosti. A přesně tak, a to jinde prostě ženy nemají, že jo. No, to je pravda. Takže vždycky, když ke mně třeba přijde nějaká žena, ať už na nějakou tu hodinku krásy, nebo i když se přijde na nějaké focení, tak já říkám, poděkujte si za to, že jste vlastně si našla čas pro sebe a že jste sama sebe dala na první místo, protože my ženy se pořád někomu rozdáváme. Péče o rodinu, o manžela, o děti, o domácnost a mnohdy ty ženy si myslí, že jejich život je stavěný jenom tady na tom. Samozřejmě je to důležitý, asi vnímám to, že je to nějaký jako smysl taky našeho života, ale vždycky myslet sama na sebe. My si myslíme, že je to nějaké sobectví, ale to není jako o sobectví. Je to právě o té laskavé sebelásce, že si dopřejeme tu péči sami o sebe a my vlastně potřebujeme někde brát tu energii, abychom se mohli stále starat o ty děti, dopřávat jim to nejlepší, být ta pro ně nejlepší máma. Ale tu energii musíme někde brát, že jo, taky. Takže a myslím si, že jsme tak jako se rodíme k tomu, my ženy, aby jsme se o sebe starali, aby jsme byly ty krásné ženy právě, nejenom teda navenek, ale i uvnitř, takové ty pečující prostě ženy, které rozdávají tu lásku, ale musíme tu lásku si umět taky jako dopřát, nejenom jenom rozdávat. Přesně tak, to souhlasím. Tak. Takže každá chvilka pro sebe se počítá. Přesně tak. Ano. No, ta vděčnost to je jako hodně velký téma, že já taky si hodně uvědomuju, co vlastně, za co můžu být vděčná. Že jako zdraví děti, manželček občas spadne do takového toho kolečka, jako co ještě musím udělat, abych byla lepší, co ještě musím udělat, abych byla dokonalejší, co ještě musím udělat, aby to bylo prostě dokonalý, perfektní něco. Nebo ještě, abych se cítila ještě líp. A někdy možná nám pomůže, když prostě se cítíme tak, jak se cítíme. A jen v tom jsme. Jo, a jenom vlastně přijmeme, jako, že nemusí to být všechno. Tak, přiznat si, že samozřejmě jsou i nějaké negativní chvilky nebo emoce nebo toto a jenom si to přiznat a jako být v tom chvíli. Se v tom jako samozřejmě neutápět, že jo. Co nejdřív z toho zase vylíz z toho bahínka. Nerovnice. Ale jako nějak se za to nebičovat, že jo. Přesně tak. Protože to prostě k životu patří, no. No, jo, je to. Však jsem ti říkala o tom okamžiku, kdy já jsem měla pořád pocit, že budu chodit na terapie a cítila jsem, že se sebou táhnu, že v sobě táhnu věci, bez kterých mi bude líp, tak. A myslela jsem si, že když si je vyřeším, tak že potom mi bude už jenom dobře. Ano, že odhodíš ten baťoch. Ano, a půjdu. Už budeš prostě navždy svěží, lehká jako pírko. Ne. A pak přišlo vlastně období, když jsem se cítila fakt jak, to ráda přirovnám právě k té zavřené zavařovačce plné vody a toho různého smetí. A vlastně když prohrkáte, tak to takhle všechno víří. A vlastně nevíte ani, kdybyste byli to smetí, tak, nebo ty kousky ničeho. Tak jako když jste nahoře nebo dole a vlastně to tak ale je. A vlastně jenom plynete s tím proudem. A já jsem vlastně asi rok přijímala tenhle stav, že ano, jako je to tak, že to není, že vztek je špatně, smutek je špatně, musím být veselá, ale prostě jsem všechno. Tak.
Je to A nějaký to bylo... proces, je to nějaká cesta naše životní a vždycky jsme, na té cestě jsme vždycky v nějaké určité fázi. Jo. Takže to je taky jako v pořádku. A já teda jsem asi tím i jako příkladem, že moje cesta i jako co se týká v té kariéře nebo tak jako velmi pomalá a byly chvíle, kdy prostě jsem chtěla mít třeba ten úspěch hned. Jo, takový to... Znám to. Takový to instantní, prostě teď, hned a ať už to je hotový, ale není to tak, prostě někdy je potřeba fakt jako na to počkat a prožít si to, že teď jsem třeba ta máma, nebo teď jsem prostě ta čerstvá manželka, nebo teď prostě jsem teprve na začátku té kariéry. A takže teď jako když se ohlídnu zpátky, tak vlastně všechno bylo jako v pořádku. A opravdu se jako dopřávat ten čas. A to si myslím, že je taky jako takový téma toho dneška, že my jako chceme mít všechno hned. A jako je to vlastně i v té třeba kosmetice, i v té péči o pleť, že ty ženy vlastně chtějí mít ty výsledky hned. A proto třeba i chodí na ten botox, že jo. Protože tam ty výsledky, tam je to vlastně hnedka, to vizuálně, že? Ale už se zase jako neuvědomujeme ty dopady, že jo? Jak potom budeme vypadat za pár let. Všechno svěšený prostě, vytahaný, povolený. Já si myslím, že stejně, když... No. Já si stejně myslím, že když to jde touhle cestou, protože promiň, já jsem vlastně do toho skočila, ale to je téma, který mě nechává hlavou. Tak jsem potom taková moc to. I za mě je to pak stejně na tom těle vidět. Že je rozdíl za mě, jestli ta žena jde na botox, protože prostě to má v sobě srovnaný a jenom to prostě potom touží vnitřně, anebo prostě má mindrák z toho, že má, nevím, pusu takhle. Tak potom je to si na tom těle jakoby znát strašným způsobem, že to jakoby vylejzá potom jakoby na povrch, jestli mě chápeš, jak to myslím. Jo, protože zase je to o té sebelásce, že jo? Proč tam ta žena jde, že jo? Na ten botox, nebo jo, prostě to lasy zvětšit tamto, protože zase nemám se ráda, že jo, taková jaká jsem. Přesně tak. Jo, takže... Co se týče jakoby prsa, to je opravdu velký téma a musím říct, že to probíráme asi při každém ženském focení. To věřím. A jsou to neskutečný příběhy, jakože prsa, kojení, vlastně ten celý proces, kdy žena dá to tělo jakoby k dispozici dětem v podstatě. To tělo se změní a já třeba jsem asi úplná výjimka, co jsem se tak bavila se ženama, ale já svoje prsa mám po kojení radši, než jsem někdy měla. I když samozřejmě to není znát, že jo, 2 děti, co si budem. Jo, to jako prostě už jiný nebude, že jo. Ale já mám jako v podstatě radši. Já jsem dřív vůbec neměla ráda. Jo. Tak trošku přejdeme takovou tu fázi, kdy jsem chtěla být ten kluk a tak, jako jo, ale... A teď nemusím se třeba předělávat, ale můj taťka ten to měl prostě jasně, že já jsem prvorozená, prvorozený má být syn, takže to jsme si vysvětlili, když jsem 50, že jsem ta dcera. Ale to vůbec jako není nic proti tačko, jo, to já si myslím, že tyhle ty přesvědčení si přijímáme my sami. Jako, já mám skvělý rodiče a samozřejmě oni mají taky svoje a prostě tak nějak se v tom jako všichni snažíme žít, tak jak líbí umíme. Ale co jsem chtěla říct, no. Těm prsům. Těm prsům. Já jsem hrozná. Co máš radši ty? Ty své prsa. Ne, je to opravdu téma na každém focení a asi my ženy to řešíme určitě jinak než muži. A je zajímavý potom slyšet ženu, která za mě má skvělý prsa, protože má třeba jinačí, než mám já, tak já si řeknu, wow, to je super. A takový bych klidně chtěla, tak ona stejně tam vidí něco, co bych chtěla prostě jinak. Že my pořád jako chcem něco jakoby jiného, co nemáme. Ano. Že? Já to mám stejně. To je asi tak přirozený, že blondýna chce být brunetka naopak a tak, no. Ale i jako, myslím si, že i k tomu bohužel přispívá i ta doba, kdy nás jako tlačí vlastně k té jakoby nějaký dokonalosti v tom zevnějšku, ale zároveň
zároveň já mám pocit, že ta žena je pak každá jako úplně stejná. Jo. Jo, umělý řasy, velký rty, toto. Chceme to vlastně jako, chceme si tady být úplně stejný jako jedna druhý, nebo vlastně chceme se zamilovat do té naší jedinečnosti. No. Jo, že prostě, no. Snažím se jako výzkum i ty ženy, no, protože prostě, když tady budeme, jak říkáš, všechny stejný, to prostě bude úplně o ničem. Tak. No, a já prostě vím, že já jsem já se zakecávám hodně, jo. Vlastně do dneška se směřuju nějak se svojí vejškou, jsme taky se o tom bavili vlastně, že jo, před tím natáčením. Že jsi mi říkala, to je jako impozantní, když, nebo jaký způsob, elegantní, jako když je žena vysoká a já teda nevím, no. Všechno vlastně o tom úhlu pohledu, že jo, jako, takže. No, takže jako prostě mějme se rádi a nějak na tom jako pracujeme, že já na té sebelásce, protože to je prostě jako takový to gro, no. Jo, to souhlasím. Nebo to tak jako vnímám, no. A jako spousta možností, jak si tu sebelásku jako vlastně najít, že jo, nebo tak, jako to je super, že dneska už máme těch možností jako spousta, na koho se třeba obrátit, aby nám s tím trochu pomohl, anebo to, že si právě dopřejem tady i třeba to focení nebo tak, protože ze začátku třeba člověk je to třeba vystresovaný, nebo tak to můžu říct třeba svoji zkušenost, protože jsem si nedávno vyzkoušela focení s Lenčou, jako když jsem já byla ta modelka, nejenom ta vizážistka a měla jsem samozřejmě ten stres, ty obavy, kdy to všechno jako vypadalo dobře a jak se tam budu cítit, jak se budu tvářit a to, Lenča je teda úžasná jako tady v tom. Jako po pár minutách už se ze mě všechno spadlo. Veškerý ten stres a vlastně to bylo jako velmi příjemný. A hlavně pak, jako když ta žena se dívá zpátky, že třeba na ty fotky, najednou tam vidí jako sama sebe a nebo si řekne, wow, tak tohle to jsem já. Takhle vlastně se na sebe můžu i podívat, jako tady z toho jiného pohledu, že vlastně tam najednou vidí třeba fakt jako tu krásnou ženu, třeba i sebevědomou. Super. Si rady. První měsíci fungují bystry metody. Tak asi počkáme. Takže jakoby ta žena si chce vymanit z toho mainstreamu, chceš se jako osvobodit, chceš jít k tomu tělu, ale dostaneš se do druhého extrému a vlastně jenom posloucháš to, jestli to jako je dostatečně přírodní, anebo není dostatečně přírodní. Jestli... No, jako já tam vnímám obrovský tlak pak, který si jako vlastně vytvářím sama na sebe, jako úplně zbytečně. Že ty tady koukám a není tam náhodou tohle, tamto. Takový, jako úplně vnímám tu ženu, že je takovým jako úplně stažený v takovém jako strachu, aby náhodou něco. Prostě je to zase extrém, no. A za mě prostě každý extrém není, ani jeden extrém není dobrý. Jo. Vždycky tam hledat jako tu rovnováhu. No. Já jako s tím mám zkušenost právě z vlastního porodu. Já jsem měla u porodu vážnou důl. A zdravím Ivču, nevím, jestli na to bude koukat, ale zdravím. A bylo to úplně s ní boží, jakože prostě ona mě fakt jenom podpořila v tom, co zrovna bylo. Jo, já jsem měla třeba vyvolávaný porod a ona mě jenom podpořila v tom, že to bude v pořádku. Jo, a vůbec to nebylo, za mnou pak přišla ta hlavní porodní asistentka, a ta byla moc fajn. A ona nejdřív se na mě tvářila, a vy máte dulu, budete strašně přírodní. Jako. A se hned si mě jako zaškatulkovala, jakože dula a právě přírodní extrém a nesmím použít nic z moderní medicíny, jo, což já jako si nemyslím, já si myslím taky, že jdu jako tím zlatým středem, jo, co prostě zrovna je. Tak. A ona potom za mnou přišla a říkala, že vlastně takhle by důla měla pracovat, že ona mě jenom podpořila. A byla tam se mnou, což bylo hrozně moc důležitý pro mě osobně. Ale ta porodní asistentka se setkala s tím, že tam byla třeba úplně jiná dula a právě byla dost jako extrémní a řekla, ale vy musíte rodit v podřepu, protože to je přirozený. To je přirozená pozice.
jo. Ale vím, že třeba Madlenku jsem rodila na zádech a bylo mi to v pohodě prostě, jako jo. Takže myslím si, že vždycky musíme právě, jak říkáš, vybírat tu zlatou střední cestu a že Jo. vlastně to spojení vlastně to dělá nás, že jo. Mhm. Takže my si máme jako volit, je mi to příjemný teďka, potřebuju to teďka. Jo, zase jako asi si tam pokládá tu otázku, jestli se v tom opravdu takhle cítím dobře a jestli to jsem opravdu já, jestli to je jako moje vědomí, nějaký rozhodnutí, nebo jestli je to právě nějaký ten tlak, jako třeba z toho venčí, jo? Jestli teď prostě, teď se tady říká, že prostě bioženy, tak já budu ta biožena, protože to někdo říká, nebo a nebo jestli to opravdu chci, jako já nechci, aby to tady jako vyznělo, že jako jsem nějaký odpůrce tady jako biožen, který opravdu všechno mají bio a tak, jako pokud to opravdu někdo se v tom cítí opravdu dobře a je to pro něho nějaký smysl života a chce opravdu si žít klidně v lese, v chýši a všechno mít jako přírodní, tak já jsem s tím naprosto v pohodě. Jenom si myslím, že někdy ty ženy opravdu, že to je nějaký tlak právě z toho venčí a nejsou to jako, nevychází to jako zevnitř. Ano. Že to není jejich jako vlastní přesvědčení. Je to ta škatulka, do které oni prostě skočí, tak, aby si nějak našli. Přesně tak. A v momentě, kdy ke mně přijde právě třeba na focení žena, která se nikdy nelíčí, ale jde to přesvědčení vodní zevnitř, z jejího nitra, tak já v životě nebudu nutit do líčení na focení. A to vnímám, že je v pořádku. Jo, takhle. Ale to máme nastavený stejně. Jo. Jako já si myslím, že nikoho nepřemlouváme tady tak, jako k ničemu, prostě ne. úplně jako ve svobodě. Tak, přesně tak. Takže, ale zase na druhou stranu, když to ta žena chce dopřát, tak proč si to nedovolit? Jo, proč být jakoby v jednom anebo ve druhém extrému? Prostě buďme uprostřed a dopřejme si teďka prostě, co potřebujeme. Jo, já si teďka taky přemýšlím, že možná půjdu do toho, že si nechám udělat prostě nějakým způsobem nechty. Jo? A není to jako, že bych si chtěla zaškatulkovat nechty musím a nechty nikdy. Jo. Prostě když budeš tak je zase sundáš, že jo, ty gelový, nebo prostě tak jako. Že mě to zase jako upraví ruce a nějak mě to dodá teďka nějakou energii, kterou potřebuju. Takže jo, klidně půjdu do toho. Když to teda dotáhnu dokonce někam se objednám, což je nejhorší u mě, že jo. Známe svoje lidi, ale to třeba budeme si fandit, že to dopadne. No tak jo. Takže já moc děkuju za rozhovor. Já taky děkuju za příjemný rozhovor. Hlavně děkuju za pokec a za čas, protože jsem s tebou moc ráda. Jo. Já děkuju hlavně za tebe, že ty máme, že můžeme mít takovou úžasnou spolupráci. Já jsem za to taky moc ráda. No, tak jo, takže se budeme třeba těšit na jednu z vás. Možná na víc vás. Přesně tak. Tak, ne, jsou to vždycky opravdu nádherný setkání, to teda, o Takarovi, jak se nám vždycky sejde, že to mi teda taky hodně dalo, no, jakože to jsem taky tak jako dala takový střípek, že já jsem vždycky měla stres, jako když děláme budovat fotakaru, jestli teda teďka bude fotakaru, nebo někde uvidíme, to ještě vám dáme info. Tak já jsem furt měla stres, že se to prostě neobsadí, viď? Že jako jsem furt jako si tam dávala i ty scénáře a plány, když se to neobsadí, co, jak, proč, kdy to bude, jak to uděláme. A Danča se na mě jednou tak podívala a říká, proč to řešíš? Proč si to tam dáváš? A já nevím. Jo. Tohle jako není jednoduchý, no. Jako. Tak podnikání samo o sobě, to je cesta k sobě, že jo? Přesně, ale to je zase ono, že chceme mít všechno hnát, že? Nejví teďka tohle potvrzení, že to proběhne a tak, ale někde dát tomu prostě ten čas a tu víru, důvěru, že to prostě dopadne nějak. To dopadne jak má, no. Tak. No. A vlastně, že jo, ty z toho posledního Otakaru, tak tam máme Markétku, zdravíme. A tak tam vlastně začala pracovat i u tebe v týmu. Jo. Nepletu se? Ne, nepleteš. Jo, se zamilovala do Mary Kay, jakože fakt tím srdcem a moc jí to baví, takže vždycky to má vlastně nějakou ještě, nebo ne vždycky, ale
jako, může to mít i nějakou návaznost dál potom, třeba i tady ty naše když ta žena- setkání, jo. jako, že někdy to té ženě může přinést vlastně víc, než jenom ty fotky Tak. vlastně. Když si to dovolí. Tak. No a na druhou stranu já bych teda ještě ráda řekla k Mary Kay, to jsem Mhm. nějak pozapomněla říct, Mhm. že já dřív, když jsem slyšela Mary Kay, tak jsem měla totálně jako osypky. Protože mě pořád někdo zval na nějaký předvádění jakoby něčeho, nebo to je vlastně jakoby Nějaká hodinka hodinka krásy. krásy a nebo- tak. A já jsem prostě typově už, nebo já jsem takový typ, že jsem prostě už byla pod tlakem a hrozně mi to vadilo. Protože já prostě mám, v tomhle to mám svoje nějaký, měla jsem nevyřešené věci, že prostě když někdo takhle něco nabízí, tak já se automaticky prostě zavřu a prostě to na mě působí jako kontraproduktivně. Třeba věta, pojďme se domluvit a tak. Takže my jsme probírali s Dančou a ona mi to jako nabídla, když jsme se poznali. A já jsem tenkrát k ní přijela, viď? A úplně jsem říkala, že jako tohle ne, to prostě já toho absolutně nejsem jako schopná a budeme jenom řešit naši spolupráci, co týče líčení a focení. A Danča, tak já jsem tady připravila, ne, to já to teďka jako nedám, já ti když tak řeknu, jako až. A musím říct, že Danča byla úplně neskutečně jako trpělivá, že čekala asi rok. A že já jsem se odvážila jako zavolat, ale tak mě tady dochází to z lékárny, co mám jako na tu pleť, a tak já teda přijedu. a jsem za to do dneška ráda, že jsem přijela. Nebylo to o tom, že jo, tak spolupracujeme spolu a já teďka budu od tebe brát ty produkty, jo, to vůbec ne, jo. Ale musím říct, že jako s produktama jsem spokojená. A já vždycky říkám, že co se týče Mary Kay, tak já to beru skrz to, že tam je Danča. Protože pro mě je to, opravdu mám takovou jistotu, že když něco doporučí, nebo jí řeknu, mám tenhle problém, tak mi doporučí to a to. A já jsem za to právě strašně ráda, protože mě odpadne takový to, že jdu do drogerie. A teď já nevím. Já fakt nevím, jo. Jako koupit si rtěnku, to je úplně něco jiného, jo. To jako mám náladu a to, jo. Ale taková ta péče o pleť a tyhle ty věci, tak to teda prostě vůbec jako netuším, jo. Takže pak to má člověk jako od 3 značek něco. Ano, to je taková vlastně přidaná hodnota té Mary Kay, že vlastně potom člověk má tu svoji poradkyni, která se o něho stará a už zná vlastně tu pleť té klientky, že jo, tak už ví, co má doporučit, poradit a tak. A vlastně jsi to tady tak jakoby naťukala, je to vždycky o těch lidech, že jo, takže přesně tak. Může, v očích někoho může být Mary Kay taková, druhý zase maková, protože vždycky záleží, kdo za tou Mary stojí, že jo, jaká ta kosmetická poradkyně a tak. No, takže já to byla jako A já děkuji za tvé úžasné fotky a za ten přístup, který tam máš k těm ženám a při tom focení, protože já to beru, že je taková prostě terapie. Taky to focení. U Lenči jako obzvlášť teda tak, jako teď, jo, se bavím jako o Lenči. Jo, chodí hodně žen, že do toho vlastně už jakoby dorostou a vlastně už si to dovolí. No, anebo po rozvodu, po rozchodu. Já nemůžu říct, manžel se ze mě dělá a se říkám, že fotím rozvody, nefotím, ale když je takový ten životní předěl, tak opravdu se snažím ty ženy podpořit tím, že se na sebe můžou podívat jako jinak. Tak je to fajn. Tak jo. Takže my vám moc děkujeme a mějte se krásně a opatrujte se. Ano, jste krásné a podporujte svou sebelásku. Přesně tak. Tak jo, mějte se hezky.